Ahoj, co ty tady? Já jsem přišel na školní slavnost. A co tady děláš, ty prcku? Já tady uvádím celý dnešní program. Vidíš, co je tu lidí? Přiznám se, že se trošičku bojím, ale jen maličko. Nechtěl bys mi s tím pomoct? Spolu nám to určitě půjde jako po másle. No dobře, zkusíme to. A co to vlastně dneska slavíme? Naše škola slaví výročí, 80 roků. Je to vlastně taková babička. Ale když se tak na ní dívám, jak chodím kolem, tak poměrně zachovalá. Nějaká ta uvolněná hadička, to nehraje žádnou roli. Ale na úvod bychom mohli poprosit o pár slov někoho povolanějšího, třeba pana ředitele. Dobře, počkej chvíli, hned to zařídím. Dobrý den, já vás vítám na dnešní oslavě 80. výročí otevření staré, zní to blbě, že jo, staré školní budovy, protože dost často se mi stává, když sem přijde někdo poprvé, tak se zeptá, vy máte novou školu. Zvenku vypadá úplně nově, vevnitř vypadá taky dobře, i když samozřejmě tam je potřeba čas od času nějaký fejzy. Za těch 80 roků z dny této školy prošly generace učitelů a generace žáků. A ta dnešní generace se pro vás připravila program, který je trošičku jiný než ty programy, které běžně tady vydáte v těch posledních letech, kdy vystupuje především taneční studio Nelly a náš pěvecký školní sbor. Budou tady ukázky z dalších činností školy, samozřejmě ne všech, ale je to jakýsi průřez toho, co jsme schopni s vašimi dětmi u nás ve škole dělat, nebo co se s nimi dělá. Já bych si přál, aby ten dnešní den pro vás byl dnem, kdy se dobře pobavíte a kdy také podržíte své děti, které tady budou dneska vystupovat. Protože toho hodně potřebují. Jsou to děti, samozřejmě ne vždycky se všechno 100% podaří. Předpokládám, že i v tom případě, když se něco nepodaří, že je oceníte velkým potleskem. Chtěl bych z tohoto místa teďka poděkovat všem těm, kteří se významnou měrou podíleli na té dnešní oslavě a vlastně celém tom týdnu, ve kterém ta oslavenská činnost jaksi probíhala. Jsou to nejenom učitelé, jsou to i provozní pracovníci, jsou to ale i rodiče. Rodiče třeba konkrétně 6. třídy, kteří připravovali občerstvení, v rámci kterého se potom vybrali peníze, které půjdou na adoptovaného žáka, takže těm také děkuji. Děkuji i těm rodičům, kteří se zapojili do výtvarné soutěže a pomáhali svým dětem a vytvořili taková díla, která skutečně stojí za zhlédnutí. Vy, kteří jste měli možnost školu navštívit, podívali jste se na naše výrobky, tak jste to určitě ocenili také. Ale nemíním dál zdržovat. Každá škola, stejně tak jako ta naše, má svého starostu, ale ne každá škola má starostu, který škole vychází tak vstříc a dobře se s ním spolupracuje jako náš pan starosta. Takže bych chtěl pozvat ještě pár slovům, nějakých neformálním slovům našeho pana starostu a v zápětí poté, ne každá škola má svého senátora, my ho máme, takže pana senátora Regence. Dobrý den. Jsme se sešli proto, aby jsme oslavili 80. výročí založení této školy. Já jsem tuto školu opouštěl v 9. třídě, byl to v roce 1970. Už je to teda hodně dlouho, a bude to na mě už asi velmi vidět, že už je to tak dlouho. Chtěl jsem jenom říct, že ta škola, když se postavila, tak patřila všemokém dalekému okolí k těm nejmodernějším. A musím říct, že i v dnešní době patří k těm velmi dobrým. V širokém okolí. Samozřejmě je 80 roků, takže potřebuje už nějakou údržbu, nějakou opravu.
My se s panem ředitelem scházíme velmi často, za ty poslední 4 roky bych řekl, chodím do školy možná častěji, jak když jsem chodil do školy normálně. A snažíme se tady říct si, co je potřeba pro školu třeba udělat. To, co už se udělalo, nebudu nějak rozepírat, jenom abyste věděli, v letošním roce o prázdninách se budou dělat opravy všech sociálních zařízení v té škole staré, v té části. No a pro ten rok budoucí se snažíme s panem ředitelem naplánovat, opravit a vybudovat nějaké hřiště na školu, které by patřilo škole a bylo trošku na úrovni. Takže to je takový ten malý výhled, co vás dneska bude čekat. A já bych chtěl škole popřát, aby se mohla oslavit těch 160, 240 let, my jsme tady násobili těch 80, aby do té školy děti chodily rády a aby jich tam hlavně chodilo pořád hodně. Příjemné odpoledne. Dovolte mi z tohoto místa poděkovat vedení školy a panu řediteli za pozvání. Je mi velkou ctí, že dnes mohu být mezi váma, protože je to už nějaký ten rok, co jsem tady v Černéhoře. Já trochu začnu čísly. Dneska jsem se tady ptal pana kronikáře, že vlastně Černá Hora má letošní rok 737 let, co je písemná zmínka o Černéhoře. Já si myslím, že to je už úctivé číslo a když vezmete lidský život a 80 let, kdo má tu možnost a kdo má tu sílu a kdo se dožije 80 let. Takže já si myslím, že 80 let života je krásný věk a já to všem strašně moc přeji, aby se ho ve zdraví dožili. A přeju taky Černé Hore, Hoře, škole, protože si myslím, že 80 let černohorské školy není tak moc. Máme i krásnou, černohorská škola má teďka krásný nový kabát, takže já doufám, že jak to řekl teďka i pan starosta, že se ta škola zvenčí nám krásně rozkvetla, zevnitř se spravuje a bude spravovat, takže já ji přeju, aby se tím našim malým žákům, který tady sedí vepředu, dobře do té školy chodilo, aby rádi do té školy chodili, aby paní učitelky a paní učitelé je měli rádi, tak jak to dělají naši žáci, které taky samozřejmě mají rádi. No a co dodat? Přeji vám hodně zdraví, hodně štěstí a pojďte na to.